neskutečná atmosféra. A zápas století v tuhle tu chvíli se stává skutečností. Oba dva si plácali do středu a jdeme na to. Čekali jsme různé scénáře, jeden z nich, že by se Attila mohl pokusit o takedown. Carlos říkal, že možná poprvé vyhraje KO a kope low kick. Hodná zadní od Attila a Carlos trefil dobrou levou. První velký úder trefil Carlos a znovu low kick na přední nohu. Zadní od Attila. Ani jeden nevyčkává od první vteřiny. Neuvěřitelné tempo a tvrdost každému úderu. Nedává to na sobě znát, ale ten úder schytal, vrací také tvrdou. Attila má dlouhé ruce, rozpětí paží je jednoznačně v jeho prospěch. Teprve první minuta za námi. Carlos má už nateklé to levé oko. Attila očekává, když se poprvé pokusí vzít jej na zem. Možná teď. Ale Attila skvělý sidestep. Attila se snaží být ľahký na těch nohách, očekává ten takedown, aby věděl na to zareagovat, ale aby byl aj připravený Carlos se zasiahnuť. Zadní Carlos se šla přes tu ruku, došla trošku na čelo, ale větší část energie Attila zblokoval svou rukou. Otočka. Hodně odvážné od Attily. Ale neúspěšný pokus o takedown. Znovu připomínám, Darren Till, Moore a spoustu dalších bojovníků stálo v přípravě proti Carlosovi. Všechny je dokázal hodit. Dvě minuty za námi. Attila mimochodem jede velmi náročný. Večer KO první kol je za námi. Tak toto byla bodka jak hrom. Carlos má ještě teď podlomené nohy. Sedá si do rohu. Série 11 vítězství a 4 let je pryč. Attila přetavil tu tvrdou přípravu. Toto fenomenálne víťazstvo a evidentne si ho neskutočne užíva s celou vypredanou tú arenu. A ja sa chvejem jak ratlík. Je to neuvěřitelné vyvrcholení toho dlouhého hypu. Carlos ve svém rohu. Obrovský zklamaný. Attila si teď za ním našel cestu. Attila Vek, tvrdou pravou. Pojďme se na to podívat ještě jednou. Pořád tam zkoušel spát. Tady Carlos výborně trefil levou z ponoření. A tu na přišla rozhodující. Ne, to ještě nebyla ona. Attila jí trefil několikrát. Tady to vidíme, že Carlos to žral na to levé oko poměrně často. Attila jí skvěle dokázal časovat, využil toho svého dlouho rozpětí paží. Další neúspěšný pokus o takedown. Otočka, která nevyšla. Carlos se pokusil o další takedown. Tu napríde rozhodujúci úder zrejme. Tým z ústupu. Attila z ústupu trefil, Carlos nekryl a je konec. Attila nachytal Carlosa tou zadnou, keď ho už tam predtým 2-3 krát zasiahol, ale táto padla presne tam, kde mala. Attila zúročil tú tvrdú prípravu a nič krajšie v živote zápasníka neexistuje, ako keď dáte do prípravy všetko a nakoniec to dopadne tak, ako dnes v prospech Attilu. Máme ešte raz pomalené zábery. Presná brada, ktorá rozhodla
zápas storočia. Víťazom sa stáva Attila Vek. Dámy a pánové, v čase 2:07 se vítězem zápasu století stává Attila Pumukli Vek! Nejprve na vrchol, následně na dno a teď možná ještě větší vrchol, než byl ten titul šampiona v Bellatoru. Takže začal bych tak. Karli to dovtedy rýpal do mňa, kým nezobudil ze mňa znova neandertálca, jak byl ja hovorel. Ale začnem od začátku, že brutálně ďakujem môjmu týmu, Edko, Norko, Matúško, Ilia, vlastne ľudia, bez ktorých by som nevedel takto makať. Potom mojim sparring partnerom Joško, Pišta, Vilko, Buddy, moja strava Denisko, moje silový tréner, to musím všetko povedať, môj silový tréner z Nitry, Maťko, Miško, mentálny kauč, Radek a maséri, Tongpu, Proklinik, Kulanko. A moje láske, čo milujem najvác, moju ženu, Natálku, táto prehra je pre teba a pre malého Attilku, čo ide už Vánoce, s nami bude bývať more. Potom moji rodičia, kamaráti, vy, Octagon, moji sponzori, nebo spolu sme najsilnejší, mou. Pojďme se podívat na to, co rozhodlo ten zápas, ty jsi byl neuvěřitelně lehký na nohách, odmítnul si dva pokusy o takedown, bylo to přesně tak, jak jsi to představoval? Ano, přesně tak to jsme trénovali, makali na tom, já jsem mal 4 měsíce přípravu, Pišta, Joško, oni ma týrali 4 měsíce, takovou přípravu jsem nemal, nevím, kedy naposledy, takže vedeli sme presne túto taktiku, ma nevedeli s ničím prekvapiť, povedal som od začiatku. A Lívy dožrali mo. Attilka je zpátky! Adamko, pozdravujem ťa. Bylo to nejnáročnejších 9 měsíců tvýho života, všichni v tom černu tě opustili mnozí fanoušci na Slovensku. Všichni v tom měli úplně jasno, ale postupně se zdálo, že se to trochu mění. A ten včerejší stare down byl pro mnohý úplně neuvěřitelný. Plánoval si to takhle, že se pokusíš rozhodit Carlose? Ještě povím na rovinu, že nikto mi neveril. Nikto mi neveril. Hovorili mi, že aj keď prehráš, tak budeš náš šampion, takto. Veril můj tým, moja rodina, moji najbližší a verní fanúšikovia. A ešte to sem hovoriť, že vlastne mal som výborný kurz, 1 000 000 správ som dostal, že stavili ste, tak prosím vás nejaké percentá, aby sme mali, dojde babátko, viď? Říkal si, že si zpátky, takže sa môžeme tešiť na rok 2020 s Attilou? Teraz nepoviem nič na to, lebo ide môj bábatko a potrebujem troška oddych naozaj, lebo som má brutálny tlak na hlave, ale určite nekončím kariéru, čo si sa zbláznil. Milujem toto najvás. Ja už nemám asi další otázku, snad jedine, kdyby si chcel říct něco, na co som sa nezeptal. Vieš čo, ani není už o čom rozprávať. Ďakujem vám všetkým, ďakujem Octagonu, Ondro, Norko, Palinko, toto ste urobili na československej spôde. Ja som keď bol v Amerike, tak som hovoril, že raz to dojde sem. A teraz je už tu a bude len väčšie a väčšie. A nezabudnite, spolu sme najsilnejší a rasteme spolu všetci. Ahojte!
Možná ještě mě napadne jedna poslední věc, protože znám Carlose, znám jeho motivaci, znám, jak tohle pro něj nepůjde překousnout. Když bude chtít Carlos odvetu, ta otázka musí padnout, jak se k tomu bude stavět? Nemusíme to teď samozřejmě rozhodovat, ale ta otázka padne. Já také to věci neriešim ještě, máme čas, takže uvidí se. Ale hlavně, že teraz sa splnil, takže těším se na vás.